Tomuto videu mě inspiroval dotaz ženy, která se ptá a má obavy o svoji dceru. Její mladá dcera totiž má jít na chirurgický zákrok odstranění panenské blány. A její maminka by chtěla zjistit, jestli by této zkušenosti nějak nešlo předejít, jestli nejsou ještě nějaké jiné cesty, jak s tou pevnou panenskou blánou pracovat. A zatímco já nevím nic víc konkrétního, kromě těchto několika informací k danému případu, tak bych chtěla spíš v obecné rovině o tomto tématu promluvit a načrtnout určité scénáře a souvislosti, které stojí za to vzít v potaz a které mohou výrazným způsobem přispět ke zlepšení prožívání v intimním životě. Co se týká toho samotného tématu, pevná panenská blána, kterou nejde jen tak běžně prorazit při intimním styku, a ta, řekněme, nutnost gynekologického zákroku, musím říct, že k tomuto tématu se velmi liší i zkušenosti samotných žen, které toto prošly. Od těch, pro které to byl takový menší zákrok a nějak je to dál neovlivnilo a moc to nevnímali a přešli to spíš sportovně, po ženy, které sdílely, že se pak delší dobu hojily, že je to bolelo, po ženy, které říkali, že to vůbec neodstranilo ty potíže, které je k tomu zákroku vedly, a to je bolestivost při intimním styku. A proto bych k tomu chtěla říct pár informací, protože bolestivost při intimním styku může mít mnoho, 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 mnoho různých souvislostí. A než se nějaká žena rozhodne pro ten chirurgický zákrok, tak bych určitě zvážila ještě další možnosti, které lépe vedou k vnímání vlastního těla. Což je něco, co v každém případě pomůže, ať už k samotnému zákroku pak dojde nebo ne. V tom daném případě ještě mám takový střípek informace, že ta mladá žena, o kterou jde, neměla úplně nejlepší zkušenost se svým prvním přítelem. A tak se domnívám, že by opravdu část té bolestivosti, kterou zažívá při intimním styku, mohla způsobovat psychika. A když nemáme úplně dobré zkušenosti, tak naše tělo přirozeně reaguje napětím a stažením se. A když jsme stažené v intimní oblasti, tak ten intimní styk pochopitelně může být nepříjemný, může být i vyloženě bolestivý. Já vám tady nasdílím do odkazu ještě jeden velmi silný příběh od ženy, která byla před mnoha lety diagnózována, že má vaginismus. A zatímco s touto diagnózou žila mnoho let, tak poté díky intimním masážím a vědomé práci s tělem zjistila, že vlastně žádný vaginismus nemá. A že je více než schopná prožívat radost, potěšení, vzrušení, rozkoš ve svém těle. A je to opravdu úžasný příběh a vložím vám tady o něco později odkaz, tak abyste si ho mohli přečíst. A chci vám o tomto příběhu říct i proto, že znovu někdy to, co prožíváme, nebo to, co nám řeknou lékaři, že tak to je, že to ještě může být i jinak. A ta cesta, kterou chci doporučit, je, a to je něco, čím bychom ideálně měli procházet každý z nás, že se opravdu důkladně a láskyplně seznámíme se svým vlastním tělem. Že dokážeme dobře vnímat svoje tělo, i co se týká naší intimity. A oblast sexuality je něčím, co je pořád opředeno určitou nervozitou, stresem, studem. Mnoho mladých lidí, když vstupuje do intimního života, tak v podstatě neví, jak o tom komunikovat, co říct jeden druhému, jak vyjádřit svoje potřeby, svoje obavy. A často se to týká nejenom mladých lidí, ale i lidí, kteří už jsou ve zralém věku a pořád můžou pociťovat určitý ostych v této oblasti.
A jednou z forem, jak se seznámit s tím vlastním tělem, je právě i vědomá práce s tělem a intimní masáží. A tady bych chtěla doporučit celostní smyslnou masáž, kterou v Čechách vyučuju už od roku 2005, kterou dnes v Čechách a na Slovensku poskytuje mnoho výborných vyškolených profesionálů. Mimo jiné u nás v Praze v centru Arkája, centrum těla. A tam můžete projít na tělo zaměřenou zkušenost, která může být i velmi léčivá, velmi uzdravující, velmi rozvíjející. A pracuje se nejenom na úrovni těla, ale vidíme tam i ty psychosomatické efekty, protože to, jak naše tělo je nastavené, jak cítí nebo necítí, jak prožívá bolest nebo uvolnění, je propojeno i s naším emočním životem a se zkušenostmi, které jsme udělali v minulosti. A to, co nás dříve v životě bolelo a zraňovalo, se může projevit jako napětí, jako necitlivost, jako bolestivost. A právě díky té vědomé práci s tělem my opět můžeme tyhle zkušenosti uvolnit a jakoby vypustit, odevzdat, vypustit je ze sebe ven a udělat prostor pro něco nového. A v kontextu té intimní práce s tělem ženy se můžete dočíst také o takzvaném vaginálním mapování. Na tohle téma mám jedno asi 40-minutové video, které najdete na stránce vaginalnimapovani.cz, kde podrobně popisuju, co to je, k čemu je to, jak to probíhá. V kostce řečeno, vaginální mapování slouží tomu, abychom svoje tělo lépe cítili, abychom lépe cítili sebe sama, abychom vnímali a ctili svoje vlastní pocity a abychom díky tomu byli víc v kontaktu sami se sebou. Mimo jiné je to i cesta, jak uzdravit a odložit určité bolavé zkušenosti z našeho života. A to bych doporučila i jako ten první krok, než by mělo dojít třeba i k tomu chirurgickému zákroku, o kterém jsem na začátku mluvila. Protože to může výrazným způsobem třeba i změnit to prožívání. V nejlepším případě vést i k tomu, že žádný zákrok už nebude potřeba. A pokud by byl, tak tuto zkušenost projít mnohem vědomějším způsobem a současně si pak dát i prostor pro určité léčení, protože jakýkoliv chirurgický zákrok, který je řezem, vede i v to, že vzniknou jizvy a s těma jizvama je dobré pracovat, i když jsou třeba právě uvnitř vagíny, ne na povrchu těla, protože nejde jenom o tu vizuální stránku, ale jde o to, že každá jizva způsobuje stažení a podporuje snížení citlivosti. A to snížení citlivosti je nejenom v té oblasti samotné jizvy, ale ta citlivost se snižuje potom i v té přilehlé tkáni. To znamená, že žena, která má ve vagíně jizvu na jednom místě a s touto jizvou nepracuje, nemasíruje ji, k té masáži někdy může docházet spontánně právě i při intimním styku s partnerem, který pokud je hezký, tak je to žádoucí, protože ten intimní kontakt napomáhá i tomu, aby ta jizva se změkčila a nepůsobila tolik toho stažení a znecitlivění. Nicméně často je potřeba taková jako vědomá práce s tou jizvou ve formě masáže, která jizvu uvolňuje a znovu zase zcitlivuje i tu přilehlou tkáň. Tohle je informace, kterou považuji za nezmírně důležitou a většinou se o ní vůbec neví, že jizva snižuje citlivost i v přilehlé tkáni. A to znamená, že ženy, které třeba prošly nástřihem nebo natržením při porodu, mohou mít sníženou citlivost ve vagíně i v jiných místech, než kde je pak už ta zahojená jizva. A nebo v dalších případech ta jizva bývá i dlouhodobě bolestivá. A v obou případech je dobré s ní pracovat, masírovat ji, změkčovat ji ricínovým olejem například. A předcházet tak a současně zmírňovat to stažení, které sebou ta jizva nese. Jizvy jsou další velké téma a pokud vás zajímá, tak k němu ještě přidám pár informací, protože co se týká jizev, které jsou například v oblasti bříška, když jde o operace a zákroky vedené směrem dovnitř, tak ty jizvy
například císařský řez. To není jenom ta hezká malá jizvička do kalhotek, jak se říká, ale jsou tam další dvě jizvy pod a i ty způsobují stažení a pnutí. Je to jako když si zašijeme díru v tričku nebo na roláku, tak ta látka kolem je napnutá. A stejně je to v našem těle. Ta tkáň je víc napnutá a to napětí se pak může vyřetězit a způsobovat bolesti v úplně jiných částech těla. Například někdo začne mít bolesti hlavy, někomu vystřeluje bolest do nohy a řeší pak nohu. A přitom to není o noze, ale o tom bříšku a o jizvách, které jsou v té břišní dutině. A tohle je potřeba taky vzít v potaz. A často pak zase vědomá práce s tou jizvou, která se dá jako masírovat i přes bříško v těch spodnějších vrstvách, tak pomáhá to předcházet a současně i uzdravovat napětí v dalších částech těla. Takže je to něco, co určitě stojí za to prozkoumat a také to souvisí s tématem, o kterém jsem mluvila na začátku a s mnoha dalšími případy, kdy dochází v našem těle k nějakému zásahu, jizvě nebo zkušenosti, která je náročná a bolavá, protože to všechno přispívá k napětí a k určitému uzavření vlastních emocí. A ta vědomá práce s tělem, masáž, mapování, léčení jizev napomáhá tomu, abychom dokázali uvolnit nejenom to tělo samotné, ale i určitý emoční přetlak, ke kterému dochází, který si často ani neuvědomujeme na té vědomé rovině, ale stojí nás to hrozně moc energie, protože všechny pocity, které jsme se rozhodli nevyjádřit na té podvědomé úrovni většinou, tak nás stojí strašně moc energie, protože my pořád potřebujeme držet to pomyslné víko na těch emocích, které chtějí ven. To je přirozený způsob, jak se naše tělo pročišťuje, že to, co cítíme, vyjádříme. A spolu s tím přichází úleva a uvolnění. A v kontextu toho, o čem mluvím, masáž, mapování, léčení jizev, někdy přichází uvolnění i pocitů, které mohou být velmi staré. Mohou to být jako mnoho let staré zkušenosti, které se díky té vědomé práci s tělem mohou uvolnit. No a spolu s tím přichází příliv nové energie, udělá se prostor pro něco nového a v neposlední řadě nás to vede do hlubšího kontaktu se svým tělem. A když jsme v kontaktu se svým tělem, tak jsme v kontaktu se sebou sama. A když jsme v kontaktu se sebou sama, tak máme pevnou základnu našeho života. Cítíme se ve svém středu, cítíme se v klidu, cítíme vlastní sílu, cítíme svou schopnost čelit i náročným situacím, aniž by nás to vyvrátilo z našich kořenů. Takže je to určitě něco, kde chceme být, co chceme mít v našem životě, mít sami sebe. A tohle si moc přeju, aby se spojilo do souvislostí i v široké veřejnosti, protože někdy se na svoje tělo díváme jakoby zvenku nebo se snažíme potlačovat svoje pocity, považujeme za nepatřičné a nevhodné, ale přitom ve svém těle máme obrovský poklad. A jak se k této zkušenosti přiblížit? Jedna z velmi silných forem je právě ta vědomá práce s tělem a intimitou. Pokud vás zajímají konkrétní kroky, které pro to můžete udělat, tak bych doporučila, že buď vyhledáte individuální sezení s někým, kdo vám tuhle masáž nebo mapování může poskytnout, půjdete na kurz. Já pořádám výcvik, 10denní výcvik celostní smyslné masáže Cortage, kde jsou tyto metody zahrnuty. V létě budu pořádat i víkendový seminář vaginálního mapování, v srpnu víkendový kurz léčení jizev, takže se v tomto ohledu můžete vzdělat a na vlastní kůži tu zkušenost projít, ať už individuálně nebo ve skupině. Současně na mém webu najdete i další články a videa k tomuto tématu. Podívejte se do mého blogu na denisapalečková.cz, podívejte se na vaginální mapování.cz, kde se víc dozvíte o této metodě. A
moc si přeju, aby se tyhle informace dostaly do co nejširší veřejnosti, protože to opravdu může předcházet a současně pak i zmírňovat mnoho docela zbytečného trápení, nepochopení souvislostí, které zasahuje samozřejmě i do intimního života, do partnerství tím pádem. A přitom, když se spojí pár informací a získáme určité nástroje, jak s tím konkrétně prakticky můžeme pracovat, tak můžeme mít úplně jinou zkušenost. Pokud vám to dává smysl, tak tohle video sdílejte a já se budu těšit opět na viděnou.